Dr. P, you ready? Mr. F, you on deck? Meh. Čau, Lucky Boys, zasněžený. A rozhodli jsme se s Lubem, že pro vás natočíme video z toho, jak si užívají ve saní sníh. Si nebudeme furt točit jen party a party a party a party, to je nuda. Takže jdem si zajezdit! Ciao!